Jednoho pošmurného, štědrého dne, kdysi v první polovině 19. století v Londýně, seděl ošklivý, starý, protivný a ošklivý Mr. Scrooge ve své kanceláři. Byl to majitel směnárny a byl proslulý tím, že celý svůj život věnoval vydělávání peněz. Přišel ho navštívit jeho synovec Fred. Strýčku, přijdeš s námi zítra na Štědrý hod dát si oběd? Vánoce neslavím! Důležitý je vydělávat peníze. Zaměstnanec pana Scrooge, Bob Cratchit, ho přišel požádat o to, aby mu nechal aspoň na hod boží den volna. Pan Scrooge sice znechutí, ale svolil. Ale s tou podmínkou, že ten den nedostane zaplaceno. Dobrý den, pane. Nebyly by nějaké peníze na charitu? Ze svých daní! Platím věznice, siročince, tak na charitu rozhodně svý prachy dávat nebudu. A vypadněte! No vypadněte! Jsem řekl, nebo vás mám vyprovodit! Večer seděl pan Scrooge u sebe v pokoji a najednou zaslechl podivné zvuky a zjevil se duch jeho mrtvého společníka Jacoba Marleyho. Nejsi ty duch Boba, teda Josefa Marleyho? Ano, to jsem já, příteli. Ale nechci, abys propadl mému osudu. Proto ti na pomoc pošlu tři duchy. Scrooge, jsem duch minulých Vánoc, kterého předpověděl tvůj přítel Marley. Pojď se mnou, ukážu ti minulost. Neboj se, pojď se mnou, ukážu ti minulost. Tak tohle. Tohle je ten soupeř. Už nehodlám dál soupeře s těmi penězi. Duch přítomných Vánoc vzal pana Scrooge na štědrovečerní večeři, kterou se svou rodinou slavil jeho zaměstnanec Bob Cratchit. Na zdraví pana Scrooge, živitele naší rodiny. Živitele? Ten lakomec by nás nechal umřít hlady. Jsme proti buráku. A poslední duch, který pana Scrooge navštívil, duch budoucích Vánoc, byl bledý, mlčenlivý. Neřekl jediného slova, pouze ukazoval. Duch budoucích Vánoc ukázal panu Scroogeovi pohřeb jakéhosi neznámého muže. Jaké bylo Scroogeovo zděšení, když zjistil, že v rakvi leží on sám. Jediný, kdo přišel na jeho pohřeb, byli dva kolegové, ale pouze pod podmínkou, že se bude podávat raut. Pan Scrooge požádal ducha budoucích Vánoc, aby mu ukázal smrt člověka, která u lidí vyvolá aspoň nějakou citovou reakci. Spatřil smrt malého Timmyho. Druhý den ráno, na hod boží, napravený pan Scrooge koupil jídlo pro svého zaměstnance, poslal mu peníze na léčbu malého Timmyho a šel navštívit svého synovce Freda i s rodinou.